Takže dobrý den, vítejte u videotutoriálu pro program modelovací Cinema 4D. Toto video bude několikadílné a výsledkem tohoto miniseriálu bude vytvoření takovéhoto modelu skleněného designového reproduktoru. Na tomto modelu se vyzkouší celá řada principů práce v modelovacím programu Cinema 4D, kdy jednak je to tedy různé prořezávání objektů, práce s průhledností, tahová reprezentace a základy na svícení scény a práce s materiály. Základem tedy dnes bude vytvoření první části ukazovaného modelu, a to v dnešním díle bude teda zaměřena pozornost na víčko toho reproduktoru. Práce začne takovým způsobem, že vytvoříme kouli v objektu nebo v pracovním prostoru. A první, co uděláme, je, že zvýšíme počet segmentů na, řekněme, 50. Počet segmentů určuje množství polygonů, ze kterých je ten objekt tvořen, a ve výsledku to určuje, jak moc je zahoblený ten objekt a jak působí hladce potom při tom renderování. Dalším úkolem bude, že budeme chtít v podstatě seříznout tu kouli, aby nám vznikl takový jako část koule. To učiníme tak, že do scény vložíme krychly a krychly posuneme zhruba do těchto míst, aby nám řezala ten prvně vytvořenou kouli a byla základem pro to víčko. Když se přepneme do pohledu zprava, k čemu slouží tady ta ikona vpravo nahoře, tak vidíme přesně z boku, jakým způsobem je ta krychle umístěna na té kouli, a je zapotřebí, aby ta krychle byla větší než ta koule, kterou chceme oříznout. V tom případě musíme krychle trošku zvětšit, a to můžeme udělat buď tady v tom dialogovém okně, kdy zvětšíme rozměry, potažmo můžeme krychle zvětšovat a zmenšovat pomocí tady toho žlutého bodu. Takže zhruba takto mám umístěnou vhodně tu krychli pro to, aby mi ořízlo tuto část té koule a nechala mi ve scéně jenom tento zbytek. No a já teď budu aplikovat modifikátor, který mi tyto dva objekty mezi sebou matematicky odečte. Pro tento nástroj se nachází tady v té horní části. Když rozklikneme tuto zelenou ikonu, tak je zde modifikátor, který se jmenuje boolínovská operace. Pokud ho vložím do toho okna, které spravuje veškeré objekty ve scéně, tak se zatím nic nestane a modifikátor začne fungovat až poté, co v podstatě jakoby ty objekty, které chci oříznout, vložím do toho modifikátoru. Takže takovýmto způsobem je přetáhnu. Vidíte, že oba dva objekty se mi vložily jakoby do stromové struktury pod ten objekt boolinovské operace, a vidím, že v náhledu, že mi krychle ořízla tu kouli.
No a dalším krokem bude, že já budu chtít vyříznout tady ten vnitřek, abych měl v podstatě jakoby dutý základ toho víčka. Budu postupovat obdobně jako na začátku, že vytvořím kouli. Ta se mi vytvoří stejně velká jako ta původně vytvořená. Tady vidím, že mám tedy kouli a tady mám ten ořízlý tvar. A prvním krokem bude, že tedy zmenším tu nově vytvořenou kouli na zhruba hodnotu 94. Vidíte, že nová koule je něco menší a vytváří tloušťku toho plexisklového nebo skleněného víčka. A dále zase zvýším počet segmentů minimálně na 40, aby vnitřek toho víčka byl hladký a pěkně zaoblený. No a v tuto chvíli v podstatě budu opakovat postup jako při tom prvním oříznutí, čili že tento objekt a tento objekt opětovně vložím do dalšího modifikátu boolínovská operace. Čili znovu si vložím do scény další modifikátor boolínovské operace a stejně jako předtím oba dva objekty, které chci oříznout znovu, vložím do toho objektu boolínovská operace. Perspektivním náhledu uvidím výsledek a zde je vidět tedy, že mám oříznutý nebo vyříznutý vnitřek pomocí té v předchozím případě vytvořené koule. A další operací, kterou budu chtít provést, je proříznutí třech děr do tohoto víčka. Když se podíváme na náhled, tak jsou to otvory, kterými v podstatě krsten reproduktor proudí ten zvuk, čili budu postupovat tak, že si vložím do scény zase kouli a tu zmenším tedy na daleko menší poloměr a to zhruba na hodnotu 20. Když se přepneme do pohledu zprava, tak tu nově vzniklou kouli budeme chtít posunout takovým způsobem, aby ta malá koule prořezávala tu tloušťku toho víčka, s tím, že ale nebudu potřebovat jenom jednu kouli, ale budu potřebovat tři koule, které mi potom proříznou to víčko. Čili teď tady mám tady umístěnou zhruba tam, kde bych měl vytvořit díru jednu kouli, ale já potřebuju ještě další dvě, takže se můžu přepnout tady do pohledu předního, zvětšit si pohled a teď si posunout tu kouli takto více nahoru. A teď pomocí klávesy Ctrl můžu tuto kouli rozkopírovat takovýmto způsobem, že zmáčknu Ctrl a táhnu ten objekt a on se mi rozkopíruje. Zde vidíte, že se mi řadí ty koule pod sebe. No a v případě, že se ještě podívám na pohled zprava, tak vidím, že koule jsou umístěny poměrně hodně, jenom tuto horní bych ještě o něco málo posunul, aby v podstatě řezala to víčko v nejširším bodě. No a v tuto chvíli tady vidím v náhledu, jakým způsobem jsou umístěny ty koule
na tom víčku, s tím, že tyhle ty spodní bych ještě mírně posunul takto, aby byly stejnoměrně ze předu i ze zadu vyčňovaly, aby stejnoměrně ze zadu i ze předu vyčňovaly. No a teď zase stejně jako předtím mám tento objekt a tyto tři objekty a budu je chtít prolnout. Tak první, co musím nejprve udělat, je seskupit ty nově vytvořené tři koule. A to se činí, seskupování v programu Cinema 4D je velice jednoduché. Tady v těch geometrických objektech je objekt osy, což protože slouží jako taková pomůcka pro vložení skupiny objektů, a který se pak následně chová jako jeden objekt. Čili zde se mi vytvořil objekt osy a já si se shiftem můžu nabrat ty tři koule a zase vložit stejným způsobem, jako jsme to dělali u těch boolenovských operací, tak tři koule vložím do objektu osy a ty se mi potom už chovají jako jeden objekt. No a teď stejně jako předtím tyto dva objekty budu chtít prolnout, respektive do toho víčka budu chtít proříznout tyto koule. Takže stejně jako předtím vytvoříme další objekt boolenovské operace a jak osy, tak to předchozí dosavadní víčko zase vložím do těch boolenovských operací a koule se mi, ty malé koule se mi prořízly do víčka a vytvořily mi kýžený tvar. V tuto chvíli už víčko v podstatě je hotové, takže ten těžkopádný název si můžu přepsat na víčko nebo na něco, co více charakterizuje ten konkrétní objekt, a dále to pojmenování mi pomůže potom, až budu mít ve scéně vícero objektů, tak aby scéna byla přehledná. Pokračování práce na modelu následuje v dalším videu.